Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný je plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás za hříšné, nyní v hodinu smrti naší. Amen. Na vědomí se dává, že obec Josefov v první zářijovou sobotu zarazila horu a zakázala vstup do josefovských vinohradů. Výzva byla spečetěna modlitbou, troubením z volského rohu a střelbou z brokovnic. Pane starosto, co to znamená pro občany, že jste zarazili horu? Tak pro občany to znamená to, že nemohou chodit do vinohradů a podle horenského práva, ale já věřím, že samozřejmě, tak jak říkal pan Netík, že už je to vzpomínka, tak do toho vinohradu chodit musí, protože to víno nebo ten vinohrad musí upravovat, musí sklidit a připravit nejenom pro nás, ale ty větší vinaři samozřejmě víno na odbyt. Cizí lidi by ale do toho vinohradu vstupovat neměli? Tak samozřejmě neměli, protože ty vinaři se o ten vinohrad celý rok starají a pochopitelně by jim to chybělo, takže určitě tak jak to horenské právo platilo, tak věříme, že by mělo platit i nadále. Přesně tak. V dávných dobách byla krádež hrdelní hřích, v dnešní době je to otázka etiky, ale také výchovy našich dětí. Je třeba si uvědomit, kolik práce a času dá vinaři vypěstovat takový hrozen, aby poté mohl sklízet zasloužené ovoce své práce. Jak jste se těšil na letošní zarážání hory? Tak jako vždycky. Povinnosti nachystat révy, zelené do toho chmel a napsat si nějaké to říkání, zkontrolovat, po případě obnovit, ale pokud možno nechá to v těch starých tradicích, protože čerpám z kroniky a z nějakých historických věcí. Jak dnešní zarážení hory probíhalo? Probíhalo tak, jak vždycky, tradičně, protože se musí dodržovat určité prostě historické, nebo měly by se dodržovat určité historické takové ty atributy, nebo prostě tak, jak to ti naši předkové dělávali. A já bych chtěl, aby se toto dodržovalo co nejvíc pravděpodobně, jenomže bohužel v některých směrech to dneska už nejde. A kdybych mám vykládat jako celou tu historii, proč, co znamenají ty kolky, co znamenají ty špačci, proč ta kytice, proč tam by mělo být 9 druhů ručních a polních květí, kde jich dneska najdete, takže musíme vzít za vděk tím, co máme. Těch 9 ručních květů, no polní, znamenalo 9 měsíců práce na vinici. Zbytek odpočet. Dneska se na té vinici pracuje 12 měsíců v roku. Takže hold vývoj jde dopředu. Střelba z brokovnic je taky tradicí, nebo už je to novodobější tradice? Je to stará tradice. Už první vlastně, to ještě nebyli ani myslivci, ale střelci, kteří měli brokovnice. A tedy oni stříleli sekaným olovem a všetkým možným, protože to jediné na ty špačku platilo. Dneska už je to všechno úplně jinak, protože pokud ten myslivec se po ten špačko vystřelí, takže jsou na to zákony a musí se dopředu žádat státní správa o povolení a musí být, já vím, tam musí být minimální hejno 1000 hlav, střílet na okraj, maximální brok 2,5 mm a tak. I když tady vlastně se nesmí vůbec brok použít a používají se slepé náboje. V dnešní době se používají různé plašiče. Co myslíte? Má to opravdu vliv a odhání to ty špačky? Sem tam to odhání, ale na ty zvuky si ten špaček zvykne. Po oficiálním zaražení hory se celá obec a hosté přemístili pod Zelené, kde následovalo veselý tanec, zpěv a oslava tohoto vinařského svátku tak, jak to Jihomoraváci umí. Co jste dnes k této významné příležitosti nachystali? Tak hraje cymbálovka zádruha, kteří se přesunou nahoru pod Zelené. A tam jsou nachystány zvěřinové pochutiny. Naše ženy josefovské napekly nějaké překvapení. Uvidíme co, určitě nějaké buchty, koláče, slané, ať už sladké, takže jídla bude dost, jsou tam guláše, zvěřinový, vepřový, výpečky, takže lidi si mohou pochutnat a chutnají celé roky a věříme, že se budou dobře bavit u cymbálky a pochutnají si na vynikajícím jídle. Podle toho, jak jste nachystali program a občerstvení, tak zarážání hory je významnou událostí.
Samozřejmě, je to nejvýznamnější vinařská událost a co se týká obcí, tak je to jedna z největších událostí. Pohodech je to prakticky druhá největší událost. Pak máme samozřejmě nové tradice, což jsou Plkačka, Silvestrovský ohňostroj, ale z těch tradic je to druhá největší událost. Co se týká počtu lidí, samozřejmě máme tady smrtnicu, hrkačování, ale je to druhá největší slavnost. Co byste popřál josefovským vinařům? Popřál bych jim dobré počasí, aby hrozně dozráli a úrodu, která jim dá dobře sklidit a nám potom chutnat jejich vynikající vína.